Tak, děti, já mám pro vás překvapení a to bude opravdu pěkný, opravdu skvělý vánoční dárek. No, i když minulý rok se taky dostali pěkný dárky. Tati, my se nastěhujeme do nového domu? A kolik má pokojů? Budu mít ložnici a televizní pokoj a převlíkárnu? A co ještě budu všechno mít? No, ale samozřejmě dostaneš všechno a samozřejmě ještě koupelnu nebo dvě. Tak, a bude to mít zhruba 48 pokojů. Oh, já nemám takovéhle překvapení ráda. No, neměl bychom počkat, než nás celý dům bude renovovaný. Ale v hotelu taky nemůžeme zůstat a má každý jenom jeden pokoj. Takhle se nedá žít. Tak, slyšíš to, Magdo? Za chvilku už tam budeme. Tady to někde musí být ještě pár ulic a už by tam měl být i nábytek a všechno. A já myslím, že by to... no, to nemůže být pravda, to je číslo 16. Tati, co? To přece nemyslíš vážně. To má být náš nový dům? To je úplně mini. Tady se přece nemůžeme nastěhovat. To nás za něco trestáš? Majku, prosím tě, řekni mi, že je to nějaký špatný vtip. Ne, ale já jsem mluvil s tím makléřem a on mi říkal, že to je všechno v pořádku. Koupil jsem to přes internet a těch 500 000 teda asi bylo vyhozený z okna. 500 000 za tenhle dům? 48 pokojů? To má tak 48 čtverečních metrů. Oh, já se tedy podívám dovnitř a snad to bude mít tedy zlaté zdi a mramorovou podlahu. Mami, tomu snad sama nevěříš. Myslíš, že tam jsou diamantové postele nebo co? Tady to teda je úplná stodola. Prosím vás, uklidněte se. Určitě to vevnitř bude vypadat nějak dobře. Tam třeba budou i ty pokoje. Co je tohle? Tati, to přece nemůžeš myslet vážně. Oh, já myslím, že omdlím. Tam je záchod vedle postele. Tati, to řeknu svýmu právníkovi a ten tě zažaluje, že nás necháváš bydlet v takovémhle domě. Oh, někdo mě chyťte. Oh, mě je špatně. Magdo, prosím tě, nepřeháněj to. Tak, děti, pomozte mi matku zvednout. Rychle. Tak, všechno v pořádku? Můžete někdo přinést klinici vodu nebo tak? To musí být nějaká noční můra. Já tomu nevěřím. Já prostě teď jenom otevřu oči a probudím se z téhle noční můry. Oh ne, to je opravdu realita. To snad není možné. To je tedy ale opravdický chaos. Děti, tady není ani lednice a nic. No, do jaké šlamastiky jsme se to dostali. Tati, já už jsem volala svému právníkovi a můžeš očekávat od něho dopis. Něco takového prostě nejde. Můžete všichni zůstat v klidu? Jak máme zůstat v klidu? Samozřejmě, že tady nezůstaneme. Zůstaňte všichni v klidu. Prostě tu zůstaneme jednu noc. No to se na to nemyslíš vážně. My tu nemůžeme zůstat ani jedinou noc. Tady nebudeme spát. Tati, podívej se na to. Tady je postel přímo vedle záchodu. To snad není možný. Mami, mě je taky nějak špatně. Mám úplně černo před očima. Ale teď opravdu klid. Já vám koupím zítra jiný dům a všechno, co budete chtít. Ale dneska budeme muset zůstat tady. Oh, do hotelu dneska nemůžeme. Mají všechno zabukované. No, tak já myslím, že to tady trochu vybalím. Majku, nic tady nevybaluj. My se tu prostě pár hodin vyspíme a pak se vrátíme do hotelu zítra. To je opravdová noční můra. To je snad zneužívání dětí, tati. Tak, ale prosím vás, nechovejte se. No, prostě se uklidněte. Možná bychom mohli všichni raději spát. Čím dřív usneme, tím se dřív probudíme a ta noční můra bude pryč. Mami, to nemůžeš myslet vážně, podívej se na to. Oh, jak tohle přežijeme?
Já myslím, že to tedy nepřežiju. Majku, ty přece neočekáváš, že budu spát na zemi. Já si aspoň přespím tady na tomhle lehátku, ale vůbec nevím, jak tady přespím. Ale to ti tedy pěkně děkuju za nejhorší den mého života. To je nejhorší, co jsem v životě zažila. No, tak já myslím, že se ani nemůžu představit, jak by tohle mohlo být ještě horší. Tak děti, nevšímejte si mě, já si jenom dojdu na chvilku na záchod. Tati, to nemůžeš myslet vážně. Tak potom teda ale čekej pěknou pokutu od mojeho právníka. Tohle mi teda zaplatíš. Majku, aby si tedy věděl, zítra si koupím 20 šatů. Ne víc a ne míň, abych se trochu uklidnila.